Takže nožům zdar, mám zde opět nějaký cold steel, leď jsem se sice zařekl, že už je nebudu moc kupovat, nebo spíš jako vůbec, kvůli nekonzistentní kvalitě a tak. A to mám v Merkuješke Master. Mám tady toto tanto, konkrétně model Recon tanto, z ocely SK5, což je uhlíková ocel, už jsem taky prezentoval nějaký nože, kalený by to mělo být asi na 57 rok vela. Ten nůž má necelých 30 cm a 17,7 čepel, z čehož ta tlouška je docela jako úctyhodná, 5 mm. Je to klasický západní tanto, takhle střížený, právě i potom na to broušení je třeba na to dbát, a, anebo klidně ani ne, ale Uh, pak se to samozřejmě takhle zakulatí, když by to člověk bral třeba jedním tahem uh, na KMFS nebo na něčem takovýmhle. Uh, Ta rukověť je to standardní prostě, verze Kratonu. Uh, oni to teďka nazývají CryX. Je to takový. Uh, řekl bych, že čím dál více to tvrdší. Jo, ono právě i kvůli té záštítě, aby to tolik vyloženě nepružilo. Tady je takhle ten uh, dutej nejt nebo takováhle. Trubička jako pro průvlak. Paradoxně, co jsem třeba i takhle viděl, tak už ty rukojeti, i ty čepele, zase za předpokladu, že ten nůž je opravdu vyroben tak, jak být vyroben má, tak opravdu to vydrží hodně. Ne, tvoří se tam už tolik ty vůle. Řekl bych, že i na ten otěr je to v pohodě, sice tady je to takhle vidět, jak se to dá do toho pouzdra. Tak, to pod kamerou moc dobře nejde. Vůle tam je minimální, k tomu ještě takový záchyt. Ten jsem u toho bohužel neměl, to nevadí. Já to potom budu situovat jinak, to uchycení. Nůž má kolem 250 gramů, udává výrobce. Tady jinak mimochodem tohle je už jako takový prostě napatinovaný ostří z nějakého třeba dlouhodobého skladování. Ta povrchová úprava, je to tohle stojí jejich klasický černění. Pardon. A no, ne moc to vydrží. Jo, je to zase, nebo v závislosti na použití, Výroba na Tajvanu, jsem ještě nezmínil. Natrefil jsem i na, řekl bych, pěkný symetrický kus celkově ty výbrusy. Jo, je to vlastně šavlový dutý, něco podobného má kobun. Tady tohle je plochý s tím lidským přestupem. Opravdu ta čepel je pěkně vybroušená a i ty fasety jsou skoro de facto fakt jako úplně souměrný. Až je to někdy nevěřícný, když člověk na nějaký takový kus natrefí. Rukujek přelnavá. Určitě bych teda řekl, že přelnavější než třeba u Folkny venu. I ten tvar je takový, je možná malinko víc hranolovitý, ale sedí to pěkně. Jo, to zase nelze tomu něco upřít nůž typu tanto, takového ražení, co k němu asi říci, jako to primární, tak kombat záležitost, prostě bojový nůž, to především. Jo, je to i takhle pěkně vytvarovaný, ta cenovka za nový kus, asi 1500, 1600, včetně dopravy. Pouzdro, ještě jsem nezmínil, je to tento Secure X e, není to Kydex, jo, je to prostě takový plast. Ale zase možná je odolný víc vůči teplu. Jo, nevím to teda úplně přesně, ale jo, je to takový, zase je to něco malinko jiného. O to ten cold Steel dělá už delší dobu, Rekontanto se vyrábí ještě z oceli San Mai, což je laminovaná VG1, ho prostě VG10, s měkčími boky, ten už je samozřejmě dražší, je bez povrchovky. Vyráběl se, a myslím, že už se ale nevyrábí na Japonsku, je to všechno Tajvan, pokud se pletu, tak mě může někdo opravit. A ještě tyhle ty verze z edice Recon. SSRK, nebo Master Hunter, Kdybych bych to měl takhle říct. Uh, pak Bowie Recon Scout, který je Master ještě, který jsem zmiňoval na začátku. Tak uh, byly, a myslím, že ještě jsou, dost i hojně dostupný z oceli 3V. Zase závisí na konkrétním prostě hledání, co kde je skladem, co je k dispozici a tak. To 3Včko, plně jsem to tak vyloženě neviděl, že by ty nože teď za tuhletu dobu byly tak jako početně dostupný, jako ty tyhle v úvozovkách, nechci říct jako budgetový, ale levnější verze z ocely SK5. Ta tvrdost, přibližně těch 57 rokvela na té čepeli, já si myslím, že bude to dobře držet ostří. Je to prostě standardní uhlíkovka, ten nůž i v rámci toho dutýho výbrusu. Není to stavěný na nějaký jako činnosti, tam třeba, kde používá nůž TRC Apokalyps. Ono jako leco to asi taky snese, ale jako primárně pro takovéhle používání bych zvolil jiný model, klidně třeba něco od Cold Steel. Ale pro nějaký ty bushcraft aktivity, outdoor, nějaký osekávání, takhle a to, tam si myslím, že naprosto bez debat, úplně, úplně v pohodě.